vítejte v úrovni číslo 2, která se jmenuje kolotoč. A jak ten kolotoč vypadá? Vám hned takhle se úplně net... Hej, pojď, prosím tě. Dávej. Jsi dobrý? Dobrý? Dobře. To radši nedělá. Ať je trošku opatrnější. Já ti ukážu trošku lepší způsob, jak kolotoč dělat. Vanesko, pojď. Začneme, já se takhle kleknu, je to tedy ve dvojci. To znamená, hej a Vanesko, budete spolu, jinak byste si mohli najít kohokoliv okolo, jestli taťku, mamku. Začneme. Já budu švihat jenom takhle. Výborně. Výborně. A máme to. Můžu to taky zkusit? Pojď. Moc se na tebe těším. Jo. Nohy u sebe, že zase? Výborně. Výborně. A stačí úplně skákat. Jenom a můžu zkusit točit ještě? Pojď. Vani, zkusíme to spolu. Výborně, hej. Já tě musím pochválit za to, že normálně nešviháš s tím švihadlem vysoko, protože to by Vaneska nedala. Můžeme to vyzkoušet. No, pěkně budeš hladit tu zem, tak jsi to dělal, ale hej, neskutečná práce. A kolik máme dát přeskoku, abych získal druhou hvězdičku? 5. Jo. Tak jdem. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Výborně. Jo. Pozdrav. Třetí, poslední úroveň. Vanesko, vem si švihadlo. A budeš teďka točit hejovi. Hej, ty tak všechno rychle chápeš dneska. Ty jsi normálně neskutečný. Vany, musíš to prodloužit. Tak. Úplně, aby to šlo pod těma nohama. Ještě jdem. Dobře, výborně. Tak pojď, zrychlíme. Vany, dej mu co pro to, normálně to rozjeď. Tak, a zpátky. A zpátky. Přesně, ať to nečeká. A jdem. Jedna, a dva. A zpátky, dobře. Čtyři, pojď. Dobře. Splněno. Dobře.